koncerty či jarmarky pod širým nebem, setkání šermířů či dobové hudby. Hrad Starý Jičín tento rok nabízel každý měsíc hlavní turistické sezóny několik akcí. Kastelan Arnošt Pokorný ale přesto spokojeností nehýří. Letošní sezóna byla trošičku slabší, protože i ekonomická krize, o které se všude mluví, a hlavně počasí, které nám totálně zkazilo začátek sezóny, tak ta sezóna stála trošičku byla slabší, ale pár zajímavých akcí, které jsme měli připravené, se přece jenom povedlo uskutečnit. Myslím si, že lidé, kteří přišli na ty akce, které se vydařily, tak zase byli spokojeni jako obvykle. Starojický hrad právě teď prochází drobnými opravami kamenných zdí. Hradní věž z restaurací a výstavní síň je už od počátku listopadu připravena na zimu. Kastelan ale připravuje příjemnou novinku na Vánoce. Bych na Štědrý den, pokud nám to počasí umožní, chtěl otevřít hradní restauraci. A hradní restauraci bych chtěl mít otevřenou každý den až do 2. ledna, vlastně celé Vánoce, celé svátky. Každopádně návštěvníci, kteří budou chtít přijít na procházku, tak najdou zapálený krb v restauraci, určitě něco dobrého do břuška, nějaký ten šnaps. Já nevím, mám připravené takové překvapení, chtěl bych čepovat mimořádně kvasnicové pivo přes celé Vánoce. To ale ještě není všechno. Kdo přijde na hrad oslavit konec starého roku a začátek letopočtu nového, ten nepřijde jen tak zkrátka. Kastelán sice nechce nic bližšího prozradit, Silvestr by ale na hradě měl stát za to. Pokud se nám to všechno podaří, tak o Silvestru bych chtěl mít otevřeno zase celou noc a víceméně celý den a celou noc s tím, že o půlnoci by bylo připraveno takové příjemné překvapení pro návštěvníky.